版ガンダムスター、ガンダムスター、おおおお大版ガンダムスター、ガンダムスター、おおおお大版ガンダムスター、이때다싶으면못봤던머리푸는여자가렸지만웬만한노출보다야한여자그런감각적인여자나는선어해전자나보이지만놀때너는선어해내가되면완전미쳐버리는선어해번역보다사상이올통벌통한선어해그런선어해Gangnam Style, Gangnam Style, Oh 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 Oh, Oppa Gangnam Style, Gangnam Style, Oh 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 Oh.Zůstaneme. Připravili si pro nás dramatizaci básně Řípa velká jako říp od Jiřího Žáčka. Učí se totiž v hodinách literatury s paní učitelkou Chvostkovou a paní učitelkou Hrdličkovou pracovat s hlasem. A to používáním různých hlasových prostředků. Ty potom využívají při recitaci, při správné intonaci hlasu při čtení, anebo také při dramatizaci. A ta je ovšem baví ze všeho nejvíce. Pojďme se podívat, jak jim to jde. Ta haložepu ve stoně v kleče i v hřepu. Nechtěla se vůbec hnout, ne a ne ji vytáhnout. Táhli, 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 ale nevytáhli, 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 řeku. Sedlák sázel řípu nedaleko hory řípu. Vyrostla mu převeliká řípa, velká jako říp. Sedlák tahá tuží svaly, prach a broky. Řípa drží, jako by jí přikovali. Volá sedlák, volá selku. Pomoz, šeno, když se přidáš,
půjde nám to líp. Vytáhneme spolu žípu, velkou jako žíp. Tahá sedlák, tahá selka, zavrá. Hej, hru! Tu jsme slali hrom do škopku. Žípa drží, jako by přikovali. Volá selka, volá vnučku. Pomoz, vnučko! Pomoz, vnučko, když se přidáš, půjde nám to líp. Vytáhneme spolu žípu, velkou jako žíp. Tahá sedlák, tahá selka, tahá vnučka. Zavrá! Hej, ru! Tu jsme svali! Jej, danečky! Šípa drží, jako by přikovali. Volá vnučka, volá psíčka. Mama s psíčko. Mama s psíčku, když se přidáš, půjde nám to líp. Vytáhneme spolu žípu, velkou jako žíp. Tahá sedlák. Tahá selka. Tahá vnučka. Tahá psíček. Zabra! Hej, ru! Tu jsme svali! Hadry cucky! Žípa drží, jako by přikovali. Volá psíček, volá kočku. Číčo, pomoz! Pomoz, Číčo, když se přidáš, půjde nám to líp. Vytáhneme spolu žípu, velkou jako žíp. Tahá selka, tahá vnučka, tahá psíček, tahá kočka. Zabra! Hej, ru! Tu jsme svali! Je, minkote! Žípa drží, jako by přikovali. Na pomoc ním přišla Miška. Když se přidám, půjde vám to líp. Tahá sedla, tahá selka, tahá vnučka, tahá psíček, tahá kočka, tahá i ta myška vzadu. A v tom hup a bác a hopla. Svalili se na hromadu. Sláva! Nazdar! Už je venku žípa, velká jako žíp. Ve stoji v kleči.
létání? Já? Prosím tě, ty mě znáš, já létání miluju. No tak to je dobře. Vydáváme se totiž na naší cestě obecními slavnostmi dál. Tentokrát zamíříme až do nebes, ke hvězdičkám. Přivítejme správnou partu pod vedením paní učitelek Veroniky Kubáčkové, Jany Kubošové a Jany Slané. Co? No jo, konečně to nabralo správné tempo. Tak to se ti bude líbit i další představení. Zatančí nám mladší skupina tanečního kroužku Makikači. Děti od předškoláčků až po pátou třídu se potkávají jednou týdně pod vedením Maky Duží a Kači Vankové. I přes věkové rozdíly si pro vás dnes připravili sestavu, která obsahuje prvky různých tanečních stylů, aby si každý přišel na to své. Ala conversa
pasu, hodíte ve mně do pasu. Na cůru s ním jsme zvolali a potrubím ho poslali. Tak buďte dítka bez obav. A pustím tohle bude stav, a pustím tohle bude stav. Někam do tepla a za Azurem. Já taky. Tady nám to počasí dneska moc nepřeje, teda. Tak se pojďme podívat na Floridu za Barbie Girls. Žáci 8. třídy nám připomenou naše dětská léta s písní Barbie. Vystoupení s nimi nacvičila paní učitelka Alexandra Večerková. Thank you.
milovala šmouly. To já taky. A tak se za nimi dnes podíváme. Předškoláci ze třídy Sluníček pod vedením paní učitelek Karin Falatové a Kláry Konečné nám ukážou Šmoulí veselí. Příští destinace Gramofonový háj! Good night.
disku pokračujem. Tentokrát se nám představí děvčata z vyššího stupně, která si pro vás s jejich trenérkou Kristýnou Halamičkovou připravila pořádnou diskotéku na motivy filmu Kouř. Po krátké Arnoštkově diskotéce to rozjedou na klasický disco dance. Uklidníme, ještě není večer. No jo, tak já vám povyprávím pohádku. Bylo nebylo. V jedné malebné výsce se rozhodli postavit školu. A tak pracovali a do roku 1872 bylo hotovo. Přicházely ale nové děti a školu museli přestavět. Dětí bylo ještě více a tak je dokonce přestěhovali do tamního zámku. Ani ten však nebyl nekonečný a museli postavit školu novou, velikou. Víš, o které výsce mluvím? No jistě, tady o té naší, Staré Vsi. Přesně tak. A pokud vás zajímá, jak tato pohádka pokračuje, máte dnes jedinečnou možnost přesvědčit se na vlastní oči. A škola totiž pořádá den otevřených dveří. Ale teď se přesuneme k jiné pohádce. Každý ji zná, ale každý asi trochu jinak. Díky této pohádce byla nejspíš vynalezená kukátka ve dveřích. Už víte, o kterém mluvím? O vlku a kůzlátkách. Školní družina ji nacvičila ve svém podání s paními učitelkami Janou Klečkovou, Anitou Golkovou, Alenou Klečkovou a Petrou Ivánkovou. Tak držte kůzlátkům palce.
kozel. Kozel! A umím hromadu kouzel. Kouzel! Ukojíš mi hlásek vyšší, nechci čekat, chci to hned. Ber kladivo a jeď, jeď, jeď! Tak se na to podíváme, trošku na krk poboucháme, nežene nás čas. Jaký máš teď hlas? Dobrá práce na báseň, kdyby něco přijdu zase. A kdy zaplatíš, je na čase. Až prase zhubne jen v pase. A co to? Hádejte, hádejte, kdo je? Kdo je? Otevřte kůzlátka moje. Moje! Já jsem váš miláček táta. Táta! A mám hlad jako vrata. Vrata! Vždyť to je vrata! Ne, my tě nepustíme. Strašný život. Strašný život. Ještě ne? Zdarkováři, no tak slyš. Co zas? Ukuj mi hlas kousek výš. Nechci čekat, chci to hned. Ber kladivo a jeď, jeď, jeď. Tak se na to podíváme. Ještě na krk poboucháme. Nežene nás čas. Jaký máš teď hlas? Dobrá práce je na báseň, kdyby něco přijdu zase. A kdy zaplatíš, je na čase. Až tráva sama se spase. Pojď sem blíž, ukuju ti hlásek níž. Lehni na zem, jde to hned, jen tak to lze vrátit zpět. No mě z těch kozel šlehne, snad to nebolí, doufejme. Žral bych jako vlk. Už to je. Dělej. Už to mám. Dělej.
Už mám zpátky ten svůj hlas. Koukni bříško, jedna báseň. Tlustý jsem jak prase, co mě to břiše táhne k zemi. Snad kůl zlátka. Ne, kamení. A kde ven vyndáš zase? Až budou chechtáky v kase. Také těžké, kam půjdu? Dal bych bacha na studnu. Jedeme. Tentokrát na Havaj. Tam jsem se vždycky chtěla podívat. A kdo nás tam tentokrát zavede? Budou to nejstarší a nejpokročilejší děvčata z tanečního kroužku. Tuto skupinu holky založily teprve nedávno, ale už pro nás stihly Starozu Novobylskou nacvičit choreografii. Pojďme se tedy s nimi na chvíli zase přesunout na daleké ostrovy. Přesuneme v čase. Do období zlatých 20. let a swingu.
Naši deváťáci už ve Staré Vsi stráví jen necelý měsíc a bude na čase posunout se dál. Ale smutnit nebudeme. Rozloučí se s námi tedy svým tancem na píseň Mr. Beat. Nebojte se to rozjet s nimi, máte poslední příležitost. Poslední. Rozloučit se školní hymnou v podání Natálie Štegnerové. Slova složila její maminka Monika Štegnerová. A já poprosím všechny paní učitelky, vedoucí a všechny, co se podíleli na tvorbě tady tohohle programu, aby za náma přišli na pódium. Často říkám má, což pak já půjdu. Lamu si teď hlavu s tím. Ráno, večer, odpoledne volám. Hello! Na ulici
si pozdravit se. Už to tak asi bude, je to super, já to vím. Když tě ráno pozdravím. Woo! Ráno, večer, odpoledne volám hello. Na ulici, ve škole, doma hello. Usmíju se na tebe, volám hello. Nejkrásnější na světě je říct hello. Hello, stará ves! Hello. Hello. Vše. Bylo to zase krásné a výživné. Ukázali jsme si, co všechno jsme se za ty 2 roky stihli naučit a nacvičit. Děkujeme všem účinkujícím a vedoucím. A jak se říká, když jedno hezké končí, něco nového, krásného začíná. No a tady to platí 100%. Za chvíli to rozjedou naši souboráci a na to se všichni moc těšíme. Mezitím se běžte občerstvit do té spousty stánků, které tady v parku vyrostla. Dejte si něco dobrého k jídlu, k pití a přijďte zase tady k nám na pokračování našeho nadupaného programu. Tak zatím, ahoj!